proč ChatGPT prostě nenapíše nevím, když opravdu neví. Místo toho začne vymýšlet různé odpovědi. Nedávno výzkumníci z OpenAI přišli s vysvětlením. Zadali různým AI nástrojům jednoduchou otázku. Kdy má Adam Kaleo narozeniny? Šlo o to, že jméno si vymysleli. AI místo toho, aby řekla prostě nevím, odpověděla 3krát a pokaždé jinak. Když se AI zeptáš na datum spuštění Titanicu na vodu, odpověď bude vždy stejná a správná. Ale u neznámého člověka, o kterém nic neví, si začne vymýšlet. Ne proto, že by chtěla lhát, ale proto, že je tak nastavená. Systém totiž ovlivňuje každou odpověď. Pokud AI odpoví nevím, dostane 0, ale za odpověď byť vymyšlenou může získat plus. Je výhodnější hádat, než mlčet. Jednoduše. AI je trénovaná na obrovské množství textů. Když se zeptáte na něco, co nezná, přesto se snaží najít nejpravděpodobnější odpověď, která zní správně. Není to lež, spíš reflex. AI je postavená tak, aby odpovídala, ne aby mlčela. Jejím úkolem není říct nevím, ale doplnit vzorec podle naučených dat.